Dobrý den, zovem se Petr Doležal. Rádím kao konzul ambasády Republiky České u Beogradu. A teď budu pokracovat v češtině. Gospodin konzul se představil, je sače nastavit na češkom jazyku, za to, že neznáš toliko dobro srbský jazyk. Když to nepričám tak dobro srbský jazyku. Tak, takže jsme tady v Novém Sadě, dneska jsme se zúčastnili tady akce, která se to jmenovala Taste of Planet. Danas jsme u Novém Sadu i zajedničky jsme účastovali na akci Taste of Planet, která představila okuse různých država. Takže měli jsme tady z několik českých tradičních pokrmů, jako je chlebíček, kolega už to vlastně popsal předtím, a měli jsme tady český pivo, měli jsme tady kapelu Pozdní sběr, která přijela z Jižní Moravy, a spoustu dalších věcí, informační brožurky o České republice a tak dále. Takže bohužel se nám nepovedlo počasí. Kolega je sam napomenuo da smo osim čeških hlebički koje sam već popisao, ovdje imali i češko pivo i neke druge delicije. Imali smo dosta materijala i o češkoj kuhinji i Republici Češkoj kao takvoj. I nažalost dogodilo se nevreme pa nismo mogli da izdržimo sva planirana 3 sata koje smo bili pripremljeni da pružamo mogućnost da se novosađani poznaju sa našim delicijama i sa češkom kao takvoj. Jsme každopádně rádi, že aspoň na první hodinu se nám podařilo tady něco předvíst. Bylo tady spousta lidí, který jsme doufám udělali trošku radost, ochutnali českou kuchyni, ochutnali český pivo, uslyšeli českou hudbu a budeme doufat. Svakako jsme rádi, myslím, že jsme imali priliku prvý sat vremena, da pružimo građanima Novog Sada, da se upoznaju sa českom kuchyňom. Imali jsme ovdje i českou glazbu, koja se zove Kasna Berba, to je byla nacionální glazba České. Takže bohužel počasí bylo proti nám, nicméně věříme, že třeba příští rok, pokud se ta akce bude konat, že se tady uvidíme znova a že se nám podaří počasí, že bude lepší a budou si to lidi z Nového Sadu moc více užít. Děkujeme za pozornost a jsme rádi, že jste dorazili a doufáme, že jste se aspoň trošku užili tu akci. Děkujeme. Svakako raduje nas što smo imali priliku da budemo ovde, da pružimo bar deo, da upoznamo Novosađane bar sa deom naše hrane i kulture. Očekujemo, ako bude mogućnost, da ćemo biti naredne godine i da će nam vreme bolje poslužiti, da ćemo imati mogućnosti da se duže prezentiramo građanima Novog Sada. Svakako hvala i organizatorima što su nam omogućili, mislim da učestvujemo u akciji, to jest Color Media grupi i zajedno sa radom Novim Sadom koji su podržali ovu akciju. Na štandu Češke Republike iz jela su se mogli vidjeti tradicionalne slatko pecivo, što zovemo kolački, buhtle, znači i rolade sa makom, sa jabukovače. Osim toga smo imali slane hlebički, znači to je hleb obložen sa salatom, sa salamom i tako dalje. To je bilo, kao što sam spomenuo, Pilsner Urquell pivo, voda Knjaz Miloš, a uz celu priredbu je pratila tradicionalna glazba iz Južne Morave, band koji je svirao violine, cimbal, basa i tako dalje, i band se simpatično zove Kasna Berba.